Tak jo, čau, já jsem Štěky. Připravil jsem si něco, co se té efektivity trošku dotýká. Myslím si, že spoustu z těch věcí, které budu říkat, už jste minimálně někde slyšeli. Možná i sami děláte. Chtěl jsem si to sám i pro sebe ujasnit, co vlastně mě pomáhá odstraňovat bugy z aplikace, protože ruku na srdce, kdo z nás má aplikaci bez bugů. Ideální způsob, jak řešit chyby, je prostě jí najít, kde se jí udělá, opravit jí, no a profitovat z toho, že je opravená, že jo. Jenomže ono to není zas tak jako úplně jednoduchý, že jo. Kéž by to tak bylo. Těch typů mám tuším 9, jestli si dobře pamatuju. A vycházejí z nějakých mých vlastních poznatků, postřehů, co mě vyhovuje. Vám to vyhovovat úplně nemusí v tomhle setu, a proto bych chtěl zmínit, že je důležitý všímat si, co vy sami při opravách těch bugů vlastně děláte, co opakujete často, co vám pomáhá, co vás posune někam k tomu vyřešení a co naopak vás úplně zaseká na půl dne a k ničemu to nepřispěje. Takovým věcem se třeba vyvarovat. První důležitá věc je znát tu aplikaci. A tím nemyslím jenom znát prostě, že tamhle jsou nějaký prezentry, tady jsou nějaký šablony, ale znát opravdu, co to dělá, jaký to má dopady třeba na biznis, kde se může potkat něco, co není úplně jako triviální. No ale samozřejmě i ty jako technické věci tam jsou důležitý. Jako třeba PHPko je dobrý znát. Nějaký základní funkce s polem, stringový funkce. Hodí se to minimálně, když člověk pak kouká do nějakých knihoven, tak aby věděl, jak to vlastně funguje, proč to třeba blbne a jaký pull request teda v ideálním případě poslal, že jo, do té knihovny. Jaká je vůbec nasazená architektura? Jestli jsou mikroservisy, jestli je to monolit, jaký tam jsou použitý nástroje. I ty nástroje znát, protože jenom to není jenom o tom PHPku, kolikrát může být problém skutečně v tom, že člověk používá, má to zabalený do Dockeru a problém je v Dockeru, ne vyloženě v tom PHPku. Zase to může přispět. Jaký návrhový vzory, jako třeba MVC, MVP, nějaký adaptéry, dekorátory, cokoliv, může to přispět k tomu, že tomu kódu rozumíte líp, víte, kde může vznikat nějaká chyba, čeho se to týká. To je první věc, která za mě je strašně důležitá. Druhá je updateovat knihovny. Často. Ne z toho důvodu, že by tam musel být nějaký bug zrovna v nich, ale může být. A člověk nikdy neví. Je pravda, člověk si tím může i zavlít nový bug do té aplikace, to je pravda. Ale když člověk nebude updateovat, tak ani nemůže, když už se naskytne nějaký problém velký, který je potřeba rychle vyřešit, využít třeba nový možnosti té knihovny. Když nebudu updateovat půl roku nebo rok, podívám se do dokumentace, je, hele, tohle můžu super použít, to se mi přesně hodí. Aha, jenomže já to potřebuji zaktualizovat. Aha, tam jsou tyhle závislosti. No super, tak to zkusíme. No a už se to tak jako nabobtná a půl dne řeším vlastně, jaký tam jsou nekompatibilní změny a co musím zaktualizovat místo toho, abych řešil skutečný problém. Stačí jenom Composer Update spustit. Jednou za čas, jednou za měsíc, jednou za dva měsíce. Stačí potestovat. Třetí věc, logování. Logovat cokoliv, co dává smysl. Možná znáte nějaký nástroje, jako třeba Tracy, nebo Monolog. Filip má kdyby knihovnu na napojení, která se i s Tracy umí nějakým způsobem propojit. No a pak nějaký cílový úložiště. Může to být samostatný úplně obyčejný syslog, může to být soubor, nebo ideálně ten paper trail, čili to je něco jako remote syslog, sentry, který umí chyby nějakým způsobem agregovat, takže člověk potom vidí, jasně, tahle chyba se objevila 300krát za poslední den, tak tu bych asi měl řešit víc, než tu, která se za poslední týden objevila jenom jednou. Podobně se dá nastavit i nějaký Elasticsearch, Logstash, Kibana, těch nástrojů existuje hromada. A když člověk bude logovat, tak prostě ví, co se mu tam děje, může si z toho vyčíst nějak informaci o tom, že někde se ta chyba vůbec stala, protože když se o té chybě nedozvím, tak ona tam tak sedí, tak vesele si tam sem tam něco hrábne, někde něco v uvozovkách posere a prostě člověk o ní neví, dokud mu o ní někdo neřekne a ideálně nějaký log, že jo. Tak, malý dítě, ano. Tady to jsou konkrétně nějaký error severities, který jsem našel přímo v tom monologu. Za mě tady ten výčet zbytečně dlouhej. Za mě bohatě stačí nějaký info a error. Info proto, abych mohl dohledat nějaký dodatečný informace k tomu, když už něco vůbec dohledávám, co se tam dělo. To v principu automaticky dělá Tracy, když vyjede laděnku. Není tam jenom to, že se nastala nějaká chyba, ale je tam veškerý kontext celého toho requestu. No a error vůbec samozřejmě proto, abych vůbec se dozvěděl, že tady je fakt něco špatně, něco rozdílného než jenom info. A u nás v práci používáme ještě další navíc jako warning, critical debug, ale jenom z toho důvodu, že nám dává smysl je použít, máme pro toto použití.
přijde mi zbytečný používat je všechny, protože ve výsledku, když člověk zjistí, že třeba emergency, alert, critical, error, warning, stejně řeší jako chybu, tak proč to logovat na pěti různýma variantama? Nedává mi to vůbec smysl a zbytečně se pak člověk říká, a proč je tohle warning, a proč je tamhle to error, a mám to, a má to teda menší prioritu nebo větší, a pak to někdo použije blbě. Co nejjednodušeji k tomuhle tomu přistupovat za mě. Díky tomu já jsem schopný dneska třeba vzít ten error a rovnou vím, je potřeba opravit. Critical bez diskuze, tomu se věnuje celý tým. A warning typicky používáme třeba jenom jako informaci o tom, tady by se mohla objevovat teďka chyba, ladíme něco nového a víme, že to budeme chtít odebrat do budoucna. V tu chvíli se můžeme do těch logů podívat, dohledat si, kde se ten warning jednoduše volá a ten log odebrat. Kdybychom si hledali někde, kde se loguje nějaký error obecně, hledalo by se to hůř. Čtvrtá věc je monitoring. Souvisí to trošičku s tím logováním, ale logování je jenom informace o tom, že se někde něco děje. Monitoring má další informace. Jedna věc je historie. V tom logování, typicky v tom obrovském množství dat, se nedá nějaká dlouhodobá historie udržet. Typicky si myslím, že takový měsíc v těch logách jako je normální. A důležitá věc je, že samotný ty úložiště pro ty logy, jako třeba PaperTrail, ten to umí, PagerDuty umí notifikovat, New Relic umí notifikovat, tak je důležitý, abyste dostali informaci o tom, že se něco pokazilo. To, že se vám totiž někam uloží informace o tom, objevil se error, to je sice hezký, ale když se o tom nedozvíte nijak, a nebo musíte každý den třeba kouknout na server do nějaké složky, jestli tam náhodou něco nepřibylo, je to za mě naprd, zbytečný. Chcete notifikaci, buď do telefonu, SMS-ko, aby vám někdo zavolal, nebo do mailu, je to jedno. Důležitý je dozvědět se o tom. Pátá věc, debugging. Už tady o tom Tomáš mluvil. Super věc. Bez debugru v podstatě se nedá za mě skoro opravit většina chyb. Obzvlášť těch zákeřnějších, se kterýma se potkáte. A důležitý je si ho umět správně nastavit. První věc, druhá věc, správně ho používat. Čili dobře krokovat, vidět, kam se koukat, kam je zbytečný se koukat, což zase souvisí s tou znalostí té aplikace. Umět si vyvolat tu evaluation, což je, tuším, že přes nějakou F8, já to mám, že můžete cokoliv, jakýkoliv kód rovnou vyhodnotit v tom místě. Je to podobný jako ty watchery, co Tomáš ukazoval. A pak ten kontext. To bylo vidět, že tam třeba rovnou na těch řádcích, kterými už ten kód vlastně prošel, tak tam je vypsaná hodnota těch konkrétních proměnných, které se na tom řádku používají. Všímat si těchto věcí, používat to. Já bych polovinu bugů bych nebyl schopný opravit minimálně tak rychle, možná tak jako čtyřnásobně pomalu, než se mi dneska daří, když bych nepoužíval debugging. Za šestý je izolace, protože když už to odebuguju, zjistím, kde teda ta chyba je, dostal jsem o ní tu notifikaci, zjistil jsem si to, vydebugoval, tak ji chci izolovat. Chci vědět, jaký množství kódu ovlivňuje. Protože když ji jenom najdu, tak nevím, jestli ovlivňuje polovinu všech requestů nebo ovlivňuje jenom nějaký request na nějaký hybridní stránce, na kterou leze jeden člověk za den. Takže hledám, jestli se ta chyba objevila vůbec v kódu, nebo jestli mohla být v datech, jak se vůbec do těch dat třeba dostala, protože prostě historicky mohla být chyba v kódu, to už je dávno opravený, jenomže zpětně se mi to projeví v datech. Teďka ještě mám upravený kód a už se to začíná trošku zesložiťovat. Takže v tuhle chvíli je potřeba najít ten bod, zjistit, kde se to stalo, jestli tam ta chyba vůbec třeba furt přetrvává, pokud je v datech. U toho kódu je logický, že tam ta chyba většinou bývá, ale u těch dat dobrý koukat a ukládat si timestampy, kdy ty data vznikly, kdy se nějakým způsobem změnily. A u toho kódu jít typicky po nějakých jednotkách, jako je třeba třída nebo metoda. No a určitě zjistit teda, jak ten problém vlastně zreprodukuju. Protože když ho budu chtít opravit, tak já sice přijdu na to, jak to vzniklo, ale budu chtít asi si taky jako vyzkoušet, že jsem to opravil tou svojí změnou. Čili potřebuju vědět, jak jednoduše a co nejméně krokama, abych prostě půl hodiny něco neklikal někde třeba, znova vyvolal tu stejnou chybu. Abych mohl, když si budu myslet, že jsem to opravil, to celý projít a zjistit, že už jsem to opravil. No a s tím souvisí samozřejmě psaní nějakých testů, ideálně automatizovaných, a ty testy, které se píšou vlastně při opravách bugů, tak se nazývají regresní. Jenom takový drobná věc, ale důležitý je mít automatizovaný. Když napíšu test na nějakou chybu, kterou opravuju, tak pravděpodobně už bych ji znova neměl udělat, pokud jsem ten test napsal dobře,
což v případě třeba nějakého test-driven developmentu se mi podaří. Napíšu test, přesně díky tomu, že vím, jak to zreprodukovat, zjistím, že fakt neprojde, opravím to, zjistím, že projde. A nejenom, že já už tu chybu neudělám znovu. Neudělá ji pravděpodobně ani nikdo v mém týmu, protože prostě je to zafixovaný. Nemusím já jim říkat, hele, tamhle byla chyba, dávejte si na to bacha, pak přijde někdo novej, komu se to zapomene říct a on tu chybu udělá. A znova se ta chyba vyskytne, znova ji někdo hledá a taky se může opakovat několikrát, pokud to není těmi testy zafixovaný. Tohle to je za mě jeden z těch asi nejvíc efektivních bodů, který v tom testování nebo v tom odstraňování bugu můžou být, že ten bug se nevyskytne znovu. No a samozřejmě poslední věc, nebo předposlední věc je rychlost té samotné opravy. Jak moc záleží na tom, jestli to opravím za hodinu, za půl hodiny nebo až druhý den. To typicky záleží prostě samozřejmě na těch věcech, jako je pro koho to dělám. Jak moc kritická věc to je pro toho zákazníka, kdo má tu aplikaci, kdo ji používá. Ve chvíli, kdy to bude u každý třeba objednávky na e-shopu, že nepůjde zaplatit, tak se asi hodí to opravit v řádu minut. Když to bude u toho, že se nedaří odeslat e-mail na nějaký kontaktní stránce něčeho, tak to asi zas tak moc nehoří. V tu chvíli, když to podspěchá, můžu udělat ugly fix. Proč bych ho neudělal? A klidně bez testu. Potřebuju co nejrychleji vyřešit to, že tam je chyba. Nebo klidně udělat revert, prostě rollbacknout poslední deployment, je to jedno. Co nejrychleji se té chyby zbavit. A následně můžu udělat pořádnou opravu. Ať už tím, že to fakt opravím, včetně testů a tak dál. Nicméně potřeba si říct, jestli ten quick fix, který hodlám udělat, nespůsobí ještě větší problém. A to je taková rovnováha, na kterou nedokážu dát nějakou stříbrnou kulku vůbec. To je potřeba znát zase tu aplikaci, znát ten kontext. Párkrát už se mi taky stalo, že jsem udělal nějaký quick fix a teprve vlastně až třeba po 4 hodinách si zjistilo, že vůbec není dobrý a je tam mnohem zákeřnější bug díky tomu. Takže na to fakt bacha. Prosím? Ano, třeba, ano, výborně. Autorizovat se vždycky nezávisle na hesle je taky ideální jako řešení, přesně tak. I to může být samozřejmě quick fix, není ideální. Za mě rollback deploye, pokud to je lze, pokud máte nějaký automatizovaný deployment, když používáte třeba Dockery, tak hodíte předchozí verzi toho image a mělo by to běžet tak jako do té doby, bez toho nového bugu. Problém, tady to ale nevyřeší bugy, které tam jsou třeba delší dobu. Pokud ten bug vzniknul v posledním deploye, tak je to typicky jednoduchý. Pokud už je to delší dobu, tak už tady ten přístup toho rollbackování deploye nebude fungovat. A poslední věc je to, co už jsem mluvil na začátku, nějaký patterns, který vy sami používáte, co vám pomáhá nějakým způsobem vyřešit ty chyby. Znát, kde v té vaší aplikaci často vznikají, v jakých principech nebo v jakých částech, jestli je to v modelu, jestli je to v presentrech, v komponentách, v nějakém nastavení, při deploymentu, v čemkoliv. Co děláte často a opakovaně? Typicky, když třeba teda opravujete, píšete tu opravu a děláte často to, že si to zkoušíte, jestli už jste to opravili, tak si napište ty testy. Zjednodušte si to. A přesně takovýhle věci je potřeba si všímat. Zase, co vede k cíli, co nevede. Pokud mi debugování nepomáhá, tak ho nebudu používat. Budu pomáhat Wardump, pokud ten mi pomáhá víc. Je to už šumák. Důležitý je naučit se nějaký kroky, který a vypozorovat si je. Ne prostě k tomu přistupovat opravím konec. Ale fakt si všímat i takovýchhlech věcí. To je za mě vše. Takže nějaké otázky ještě k tomuto? Ano? Nemáme debugger na serveru. A považuješ to za to, že je to dobře, nebo ne? No tak samozřejmě. No jasně. To je vlastně důvod... Vlastně to je důvod, proč já jsem tam ukazoval, že tam máme v tom seznamu těch severities i ten debug. To je přesně to, že místo toho, aby jsme měli, protože některé věci prostě člověk potřebuje v tom kontextu mít. Nemáme všude tu tracy, dokonce si myslím, že ji máme v menšině těch jako jednotlivých servis, který tam máme, takže prostě nemáme ten kontext celého requestu. Všechno to musíme mít teda zalogovaný nějakým jednoduchým logovátkem a potřebuješ se to pak nějak rozumně odfiltrovat, případně mít možnost to nějak jednoduše vypnout, že už nechceš tady ty informace. Zase dohledávat si je.
To je místo toho, aby jsme tam měli debugger, máme tohle. Jedna z variant. Ještě někdo? Ano? Jakdy? Jako při opravách takhle nějaký chyby se to poměrně daří, ale když se vyvíjí nějaká nová feature, tak je to složitější. Sám uznávám, mělo by se to dodržovat, slyšel jsem to XYkrát, ale když vyvíjím něco novýho, tak fakt nevím, jak to rozhraní sakra bude vypadat, jestli bude přesně vracet, jestli jsem si to navrhnul tak dobře. Jako můžu si to samozřejmě strávit dvakrát tolik času třeba nějakou analýzou, ale tak prostě zkusím napsat kousek. Zvážím, jestli jsem to napsal dobře a ne. A pak teprve ty testy samozřejmě napíšu. Ale u těch bugů to většinou lze napsat, protože přesně už máš ten kód a opravuješ. Rád bych ti tady na to nějak odpověděl, jak jako si to s tím projekťákem, produkťákem nějak jako vykomunikovat. Zatím se mi to nikdy nepovedlo tak, že by byl proti a pak by najednou byl pro. Vždycky minimálně byl na tom, jakože chápe, ví tak nějak, o co jde, a jako byl třeba otevřený tomu vyzkoušet to. Ve chvíli, kdy ten člověk prostě to odmítá, tak se mi zatím nepovedlo nějakým způsobem takového člověka přesvědčit, pojďme to zkusit. Je to strašně složitý a nejsem asi takový komunikativní typ, abych tohle to zvládl. Honza přikivuje, takže je to asi pravda. Ještě někdo? Nějakou otázečku? Marku, ty máš nějakou otázku? Ano. Mhm. Jasně. To je právě třeba to, jak jsem zmiňoval, ten monolog, tak Filip Procházka v rámci, kdyby napsal knihovnu, která se nějakým způsobem na tu Tracy napojí, a když Tracy zachytí nějakou výjimku, tak on ji pošle i do toho monologu, do nějakého z těch úložišť zase, který ten monolog umí obsluhovat. Ne, to ne. Tady to si většinou píšu ve chvíli, kdy se jedná o nějakou chybu, kdy chci vědět, že tam je jakoby nějaká chyba, ale nedává mi smysl v tu chvíli nebo z nějakých důvodů, protože to je prostě třeba stará část aplikace, která neumí tak dobře pracovat s výjimkama a podobně, tak nebudu vyhazovat výjimku, ale naprosto jednoduše jenom si zaloguju, že tam vznikla nějaká chyba, o který bych měl vědět, nebo třeba ten warning, jak jsem říkal. A v tu chvíli já se o tom dozvím, ale ta aplikace nějakým způsobem třeba dojede dál. Třeba. Tak. Ale já si to vyhodím ne jako noticku, ale vyloženě jako error, aby mi to spadlo přesně do té severity, kterou já chci. Tak jo, díky moc.